Vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté, ať už z Ministerstva kultury, což jsme poctěni, z prováděcí instituce, z inženýringu, páni ředitele, zástupce obce Čelákovice. Je mi velice poctí přivítat vás zde na takové malé komorní slavnosti otevření další haly, depozitární haly Národního technického muzea zde v Čelákovici. Výstavba začala v červnu 2008 a 30. června 2009 jsem poslal krátké písemné hlášení panu generálnímu řediteli, že objekt je převzal. Národní technické muzeum pokračuje velice dobře v tom, co bylo započato, a nejenom to, co se podařilo na Letné, ale to, co pokračuje i tady a co bude ještě pokračovat jako prospěch toho, co všichni máme dělat. Zachovat historii pro poučení, jako poučení pro budoucnost. Takže ať se vám tady daří. Dámy a pánové, tak tady vám dám do kroniky. Tak, děkuji velice. Já vám daří. Na úspěch této haly. Zdravím. Jaká se to pořádka aby byla odsušná, to bylo to nesprávně. Jsem tam.